čet, videli ste, ja som teď videl nejakého hodne veľkého pavúka. Big Spider Mexico Home, kámo, niekto měl doma takovýho Yorkshire na zdi, že si to nevidel, vole. To snad ani nebylo možný, hochu. Já to nenajdu, já jsem to měl na Instagramu, ale to byl asi ten největší námrt, co jsem jako viděl, hochu. To byla, to byl PlayStation 5 na zdi. PlayStation 5 na zdi, kámo. Normálně na zdi. To nebyl ten Hunter Spider, to byl hochu nějaký Goliat, ty vole, ale přerostlej, přesypanej, úplně totálně hochu zežral nějaký kreativ někde a vole, nějaký nasypávačky, ten byl úplně v hajzlu. Ten byl odporně velký, hochu. A já ani nevím, co bych v takový situaci, jak bych bojoval proti pavoukovi takhle velkýmu, kdyby tamhle přede mnou byl na zdi takhle velký pavouk a pomalu by chodil. Tak mu asi odevzdám klíče a řeknu, to je tvůj domov teď. Starej se mi tady o Stevena, prosím, zalej ho sem tam. Víš co, nájem máš zaplacený půl roku dopředu, všechno je v pořádku. Víš co? A jako, to jsem si vlastně teď řekl, hoši. Vlastně minule jsme se bavili o vztazích a tak, o nějakých jako, co třeba, co byste jako nechtěli ve vztahu, aby dívka měla nebo dělala, nebo to mě teď napadlo, jako nějaký, nebo váš partner, tak já už to mám vyřešený. Jakoby kdyby moje partnerka chovala tarantule, tak asi to není moje partner. Jakoby tohle bych asi nezvládl, hoši. Jako žít s ní v místnosti, kde má 10 tarantulí a hadů, tak to nedávám asi. To jako, já ti říkám, že i kdybych s nějakou holkou šel na rande a řekla mi na tvrdo, že pěstuje pavouky doma, tak bych hochu už se otáčel a škrábal, jestli náhodou nemá ze srandy u sebe nějakého pavouka, hochu. Prostě bych to asi nedal. Hadi jsou super, cože? Chovám hady a pavouky, no tak to pak s chlapama složitější. Hele, jako nemohl bych spát v místnosti, kde je prostě takhle hochu. Jako sorry, já bych neusl. Jakože představa, že mám spát v místnosti, kde vím, že je v akvárku 3 nějaký tarantule, který sice nejsou nebezpečný, tak jako podle mě si nezdřímnu úplně, jako. To jsem si vlastně nikdy nepředstavil. Však jsou v terárku zavřený, ne? A jako oni nemůžou nějak to projít nebo něco. Jako co je to terárku, já vím, že to nemůže, já vím, že to je jedno, vole. To je jedno, vole, mně je to jedno, nějaký terárko, úplně ti seru na terárko, hochu, to vůbec není o terárku, ty vole. Není to o terárku, to by mě bylo úplně jedno. Slyšel bych, jak to tam chodí, nebo něco v tom písečku. Absolutně to nedávám. Terárko s bravencama, tak to jich ustál, jako. To bych ustál, jako. Ale říkám, že jako kdybych šel s nějakou slečnou na rande, řekla mi čau. A já bych řekl, to je dobrá. A co jinak ze vše, jako, a co jinak máš ráda? No já mám doma pavouky. Chceš jít ke mně domů? Jakože já ze sebe zhodím oblečení klidně hned, jako. A jako jsou tam pavouci. Jo, ale to říkám, já se o tebe fakt postarám. A já. A kolik je těch pavouků? 8. 1. Nezajímá, jdu dom okamžitě, i kdyby tam byl jeden, nejdu, nemůžu. Kámo, mýmu kámošovi utekla sklípkan, utekl, nevím jak to udělal, když čistil mu akvárko. Našli ho za 2 dny, dodnes si to pamatuju, vole. Nezajímá prostě. Víte, co je nejhorší? Že vy vlastně vůbec nevíte, který soused ve vašem paneláku má doma něco takového. Hell yes. Brý večer, šéfiku. A když se to rozhodne jít jako navštívit tebe, víš co? Nevím, v paneláku, no to je pohoda, no. Proto je fajn bydlet v baráku, to máš pohodu, Eni, no. To je jakoby jo, no. Hej, Twisy, děkuji ti za 11 měsíční resub, dobrý večer, čau chlape, děkuju. To jako zapklepe, nebo kudy dojde. No jakoby, když jsem byl na té Floridě, tak jsem se zbudil a na polštáři jsem viděl takový dlouho skurvenýho pavouka. Takováhle mrtka. Říkám, jo, zesbíral jsem se a teď jsem stál. Čuměl jsem na ten polštář a říkám, píčo, to ses posral, co to je, kurva? A on tam nebyl už, víš co, tak jsem se zvedl, říkám, tak to nazdar, vole, zabouchl jsem dveře, šel jsem si lehnout do obyváku, přišel amík v 5 ráno, vole, z práce a říká, co jí děláš, ty píčo? Říkám, ty idiote, v mým pokoji je nějaký zasranej, nasranej pavouk, hochu, který mě chce proměnit ve Fat My Spidermana.
A říkám ti, že jsem ho viděl, je byl odporný, velký na polštáři, pičo, tak jsem zavřel dveře. A on mi řekl, vole, my tady v Americe nemáme Prahy, takže si zavřel dveře, tak no, odešel. A já říkám, super, no, tak pičo, USA, USA, skvělý. A on, a za druhý, tady nejsou pavouci, ty debile. To jsi měl totální haluz. Říkám, seš piča, viděl jsem to 3D, normálně, reálně, ten pavouk byl na mém polštáři. Byl tam, on se mi smál, teď on se mi smál, že to nečí pičovina, že jediný, co to mohlo být, tak to byla ještěrka. Já říkám, já ti říkám, kokote, že jsem otevřel oči a měl jsem na polštáři totální mrdu. Okamžitě jsem to nahrál na Instagram, okamžitě jsem hledal, co je na Floridě za pavouky v Orlandu, ty vole. Všechno, říkám, nejdu do té místnosti. On tam šel a šel obezřetně, že jo, zvedl prostě okamžitě tu matraci, teď peřinu, ale stál trošku obezřetně, já jsem tam nešel, říkám, seš idiot, seš idiot, bez tam nechoď, vyběhne na zeď nebo něco. Po chvíli jsem začal přemýšlet, on řekl, tam nic není. Dominiku, tam nic není. A já říkám, počkej, ta logika toho, že jsem ležel ksichtem v polštáři, otevřel jsem oči a viděl jsem pavouka, nedává moc smysl, ne? Jakoby... Jak jsem mohl vidět pavouka před svým ksichtem, když jsem na tom polštáři ležel? Ksichtem. Mně se to zdálo, kámo. To byl sen, já jsem se zbudil a furt jsem měl halus, mně už se to jednou stalo. Já jsem se v noci zbudil a začal jsem řvát rozsviť, rozsviť a tak mám mravence a pavouky. A nic tam nebylo, víš co? Já jsem se otevřel oči, uviděl jsem pavouka. Teď jsem se zvedl a už tam nebyl, protože jsem měl těžkou haluz, ale já už jsem tam nechtěl spát. A když už jsem tam šel spát, hochu, tak jsem v té peřině byl tak jako zamotaný a tak jako jsem přemýšlel nad tím, jako co když to ta haluz nebyla. Takže ti natvrdo upřímně říkám, že kdyby nějaká slečna, se kterou bych šel někam na pokec, nebo i kámoš, ty vole, to je jedno, já bych nešel ani ke kámošovi, vole, nemusí to být slečna, kdyby mi nějaký týpek kámoš řekl, hej, jdeš k nám, vole, stavíme se, kalba, ale mám tady 7 pavouků, vole, jsou v pohodě, nebo jsou ochočený, uměj sedni, lehni, podej, pác, akorát musí říct, kterou ukázat, víš co, tak řeknu, nemám zájem, vole. Nejdu prostě k tobě na návštěvu. A jeden kámoš to takhle měl, jeden kámoš ze základky byl na tom úplně ujetej, hochu. Byl úplně ujetej na pavoucích a on je měl doma, mně se o něm, hochu, 3 dny zpátky zdálo. To je hustý, že jsem na tohle téma najel. 3 dny zpátky se mi o něm zdálo, jak mi ukazuje nějaký posraný tarantule, hochu. Ty pičo, a nevím vlastně, čeho se bojím, vole. Prostě mi to je nepříjemný, ty vole. Ty vole, slanil se na tebe pavouk. Hej, já miluju v létě znáte to, takový to. To miluju, takový ty letní okamžiky romantický, jak jdeš v létě prostě po sídlišti někde mezi stromama, jako pohodička, takhle po sídlišti někde, kde venčíš psa a najednou lup a vlezeš fakt úplně do krutý sítě a ještě seš nasranej a ten borec se tam s tím dře už 4. den, ty mu to úplně dokurvíš a ještě řveš, vole, na to, že to je skurvený pavouk, jenomže ty mu dojebeš barák, seš ještě nasranej, vole, a hlavně, ten pavouk se mohl na tobě svést až domů, víš co, takže já vždycky, když projdu tou pavučinou, tak dělám hochu. Kung fu, píčo. Kung fu 5 minut, hochu, a pořád mám pocit, že ho někde mám, víš jak. Nemám to rád, hochu, nemám to rád. Nemám rád tady ty breberky, ty vole, nesnáším jsem chrousty, vole. Letní chrousty, když nám lítali do vlasů a on prostě letí a dělá a jebe ti u ucha. Víte, kolikrát jsem doma zachraňoval saranče? Já bydlel jsem v Třebíči ve 4. patře a kolikrát jsem po večere hrál vovko a najednou z ničeho nic jsem slyšel. Říkám, piču, co je? Tak jsem zase hrál, zase. Říkám, a je tady, kurva. Raketa, zelená raketa, vole. Tak jsem šel a vždycky jsem ho hledal. Hell yeah. Vždycky jsem ho hledal a já jsem se vždycky bál, já jsem to nevěděl, že ta jeho prdel, to kadétko nebo kadélko, ty kadílko, tomu se jak říká, kadiátko, vole, nějak se tomu jmenuje, vole. Kadélko, tak já jsem se bál, že mě to probodne krk. Rozumíš, já jsem se bál, že to přiletí, jakože rozmrdá ti to na sračky a uletí to do píče. Já jsem se vždycky bál, že ti to rozmrdá ruku, všechno, že ti to prostě pobodá ten, vole, hmyz. No ale mě prostě to je líto, já bych tomu nemohl ublížit, takže, vole, jsem se musel chystat na lov. Takže modrý kýbl z koupelny a jasný úkol.
přikrýt ho, zkusit to nějak otočit, aby do toho nalezl prostě, strašný, akce, extrémní. Pak už jsem začal dělat jinou akci a doufal jsem vždycky je to zvládnout, tak jsem ho úplně jednoduše, jemně vzal ručníkem, že jsem ho dal na něj ručník, doufal jsem, že ho nepolámu a vždycky jsem se ho dal na balkon a zvládl to většinou. Ale jednou jsem myslel, že to je tahle vrtula zelená, hoši. A víte, co to bylo? Nechápu, jak se mi to dostalo domů. Ale bylo to takový to z Kung Fu Pandy, jak to takhle chodí a chce ti to dát do držky pěstí. Kudlanka, ty vole. Normálně jsem doma měl ve čtvrtým patře zelenou kudlanku, hochu. Což je vzácný nějaký, víš co, chráněný. O, ona si tam takhle frčela úplně furt, hochu. Já říkám, to si děláš prdel, kde jsem to vzal, hochu. Na, prostě na balkonových dveřích, vole. Tak z Kung Fu Pandy mi chtěla dát na rypák. Tak jsem ju taky zachránil. A jednou jsem zachraňoval motýla, ty vole, protože byl zaseklej v baráku a mě ho bylo hrozně líto, takže jsem šel a musel jsem, chtěli jsme vylíst na žebřík, myslím, aby jsme otevřeli nějaký strašní okno. Takže doma jsem zachraňoval už spoustu takhle, ale naštěstí jsem doma hoši nikdy. Ty vole, jednou si pamatuju, a to bylo nedávno, to bylo na streamu snad. Jak sedíš v pokoji, seděl jsem v pokoji u počítače a jenom jsem viděl, jak přes místnost, přes světle hnědou plovoucí podlahu přeběhl, vole, pokoutník, což je v pohodě pavouček, ale kámo, on běžel rychle. Krutě. Bez servítek, pičo. A byl tak takovej a udělal jenom podskří. Pokoutník, to je český pavouk. Takový v pohodě. A on je docela takový beanej. Ono, když ho potkáš doma, on může být poměrně velký, jako víš co. On je velký, ale je neškodný, ale je docela velký. Tohle máte doma, je doma. Takhle může vypadat. Víš co, většinou ve sklepech bejvá, to miluju. Na chatě třeba u mámy ve sklepě, tam jsou takovýhle střely. Fakt jako velký, jak myši jsou velký. Hochu. A jsou doma i v Česku, jsou v klidu, dívej. Tady ho máš, takhle vypadá. Takhle vypadá, takhle velký může být. A je to jako fakt velký pavouk, jako na pohled český. Víš co, takhle. Ty píčo, takový morče! Jak je strakatej, ty vole, strakatej! Bleju, ty píčo! Hochu, se omlouvám! Tak ten byl, hochu, krutej. No a takhle mají prostě, hlavně ve sklepech, pokud máte rodi... No dívej, jo, on se tam takhle čeká, ty tam jdeš prostě pro pívko do sklepa. On se ti pustí za záda, vole. Jak je nasraný. Ty píče, to jsou fakt drsný zvířata. A třeba jsou úplně emoční, víš co, třeba si zpívají v hlavě. Let it go, let it go. A takhle si tam lezou, víš co, a chcou největší chill a ty přijdeš, píčo, a najebeš jim koštětem. A oni si tam takhle prostě jedou. Úplně klídeček, víš co, hvízdají si nějaký pavoučí řečí, úplně... A najednou přijde píčus. Aaaa, ty kunda, vole, píčo, kde jsi? Kde jsi? Bude si tam prostě chilluje, víš co, zpívá si hudba. Klídeček, ty tam začneš máchat, píčo, jak magor nějakej. A pak si mezi sebou říkají, ty lidi, to jsou hnusný idioti, praštěný. Co mají furt za problém, kurva, ty si tady chilluješ ve sklepě. Žereš jim ještě komáry, vole, píčoviny, staráš se o ně. A víš co, jakoby on prej pokoutník je velmi, jak se to říká, je to ono, když ho máš doma, tak si ho máš vážit, prostě. Chápeš, máš být rád, že ho máš? Že se ti tam o to postará? Ale jakoby asi si to neřeknu takhle jako, ježíš pokoutníček, čau chlape, ty vole, kde máš ženskou, nechcete se tady naprcat a založit rodinu? Třeba tak 40 pokoutníčků takhle na zdi, to je pecka, víš jak? Že vy jste tady takhle si chodili, ty jo, vždycky jsem chtěl jakože takhle mít pokoutníčky a ty se budeš jmenovat Ivan a ty Ivan 1, 2, jo, víš co. Stejně jako říkali, ať si uděláš, jak to říkali? Jak říkali tam ten hadinec, ať si doma vytvoříš hadinec, vole. To jsme řešili, hochu, my jsme řešili, je užitečný to jo, ale kurva, jak se to jmenovalo, vole. Oni dělali hadník, ty vole. Jo, no. Ty vole, před rokem, nebo před dvěma, ty vole, před dvěma asi lety jsme našli, jak raději lidem, ať udělají na zahradě hadník, víš co, pro hady prostě, ať si stavějí, prostě, ať se stavějí na pokec.
Ty máš doma, kurva, africkou žábu. Bráško, vysvětli mě. Ty jsi možná slečna, promiň, já jen Lucy. No to je jedno, vysvětli mě. Jako, myslím, že jako dítě jsem seděl a... Mami, já chci křečka, medvědího, budu mu říkat Míša. Jak tě napadne, že sedíš, řekneš si? Pičo, pořídím si africkou bullfrog a budu krmit myšima. Je krásná. Krásná? Ta mařka tady žere, umra, vole. Čeku, jak tam sedí, jak bageta a úplně to rozbíjí na sračky. Chodíte na vodítku ven. Tohle jako když si chci pořídit nějaký zvířátko, tak se s ním chci mazlit. Pejska, víš co, kočičku. A jako, ale nepořídím si nasranýho africkou, vole, žábu, hochu. Dej pusu. A nic proti tvýmu mazlíčkovi, já vím, že ji miluješ. Jakoby, že tu žabinku miluješ stejně jako já, pejska třeba, jo. Sedí to, jen to krmí, že je jí hezky. A jako pomazlíte se takhle. Dáš jí prostě pusinku, jako vykoupeš ji třeba, vykartáčuješ. Počkej, já bacha nevolí z ní nějak, abys nebyla na... Lucino, ty se sjíždíš tou žábou.